Otaholub, rovnice řešená s radou. Část 19. Noc beznaděje. Majoron Hevlín však přece, co si opomenul, nebyla dosud vyhlášena ostraha hranice a stráž obraných států stále ještě podléhala politickým úřadům. A pak došel jednotkám SOS v noci rozkaz, aby zahájili ústup na druhou obranou linii. Falknov, řeka Ohře, Cheb. V místech, kam rozkaz nedošel, nebo s nimiž bylo již přerušeno spojení, nacisté jednotky SOS a jiné složky, například policejní expozitoru, expozituru ve Vlnštejně, zajali a odvlekli do Německa. Podobný osud stihl zejména družstva v celém ažském výběžku. Bylo to bezprostředně potom, co Henleinovský poslanec Volner ve vysokých jezeckých botách a rajtkách vtrhl k doktoru Jaklovi a dal mu ultimátum. Buď bude okamžitě chebská policie, policie odzbrojena, nebo vtrhne Freikorps do Chebu. Praha policejního zpráv se žádala, aby Volnera nechal, pokud možno zajistit, ale to bylo nyní vyloučeno. Mohl ho pouze vyhodit. A potom skutečně Freikorps zahájil postup. Teprve nyní volal Cheb vojenské posily. Exponované oddíly prý nestačí zvládnout situaci. A teprve nyní ministerstvo vnitra dává vojákům zapravdu. Vlášení číslo jednací 1641 C z 22. září 1938 ve 2 hodiny 50 minut je uvedeno, že se souhlasem pana sekčního šéfa, doktora Fischera, sděluje se třetímu oddělení hlavního štábu, že ministerstvo vnitro souhlasí s opatřením, jež na Chebsku uzná vojenská zpráva k ovládnutí situace za nutné. Konečně padl zákaz střelby. Skončilo plané uvažování, zda vojenská opatření nedráždí německé spoluobčany, což se tak nepříjemně vymstilo v případě Šváder Bachu i při likvidaci dalších incidentů. Z Karlových varů ještě v noci odjela k Chebu a ke krasnicím část motorbrigády první rychlé divize a předpokládalo se, že k 6. hodině ráno tyto jednotky dorazí asi na čáru, kam ustoupila družstva SOS. I když doktor Jakl ráno hlásil, že situace v Chebu je neudržitelná, že úřady jsou opuštěny a místa českých zaměstnanců obsadili ordneři a v případě vpádu nebude mít on ani posádka možnost ustoupit, dostal ujištění, že za půl hodiny k němu dorazí tanky. V této chvíli se poslední československá instituce, pracující dosud ve městě, chystala k oriestu. Chebská filiálka Národní banky. Ve tři hodiny ráno posádkové velitelství vyrozumělo přednostu plíška, že je situace velmi vážná. V několika minutách se rozsvítila mohutná okna a několik úřadů, úředníků otevíralo masivní trezory. Major Blecha potřeboval každého muže pro obranu města, ale skupinu, chránící mnoho milionů korun, poslal do banky rád. Osm mužů se vstyčenými bodáky obcházelo budovu, a chránila auto, na nějž se začaly vršit objemné bedny. Když před sedmou hodinou několik nacistů vyzývavě žádalo předání budovy i hotovosti, stráž je rychle vyprovodila. Když však dav před zavřenými vraty filiálky vzrostl na několik stovek osob, bylo rozhodnuto o odjezdu. Skupina četníků, která zesílila vojenský dozor, rychle rozrazila cestu a tak Henleinovci, Stingl a Friedl bývali zaměstnanci chebské filiálky, přišli v 8 hodin ráno k přejímání pokladen pozdě. Peníze i všichni zaměstnanci již byli se silným ozbrojeným doprovodem na cestě ku Praze. Milovická útočná vozba byla přesná. Zahnala silnou skupinu ordnerů u Kinčperka, zautočila na hlouček povstalců bránících most v Kulzamu a o půl sedmé ráno projela ulicemi Chebského předměstí za viaduktem. Teprve nyní headlinovci zmizeli. Na ulicích, kromě československých lídek, nezůstala živá duše. Jen prapory SDP i červené s, červeným, s černým křížem v bílém terči splihle vysely z domů, nevšak dlouho. Ulicí popojížděl tank a jeho posádka, vykloněná z věže, Prapor po praporu bez milosti strhával. Za chvíli se celá ta záplava vlajek válela na dlažbě. Dokonce i z lipské vysílačky přestali řinčet vítězné pochody. Pro Henleinovce to bylo k vzteku. Posádní silnici, krouně, automobilu Národní banky svištěly i pneumatiky osobního vozu. Jeho řidič před vjezdem do rybářů musel prudce sešlápnout brzdy. V zatážce se objevil improvizovaný zátaras, ze kterého proti posádce automobilu mířila hlaveň kulometu. Podůstojník s namířenou puškou nešetrně trhl výřky. A všichni ven, okamžitě! Bodákem pobídl prvního muže v černé uniformě. Na jejich výložkách překvapení vojáci spatřili odznaky nacistických SS. Ruce zůru a ke zdi! Okamžitě je prohledali. Nic, za to podsedadly automobilu našli čtyři ostře nabité pistole Walter a množství střeliva. Za několik minut československá hlídka odváděla své zajatce na velitelství. Herman Cibiš, právník z Ústí nad Labem, Bayer, německý student z Prahy, Piv z Ostravy a Oskar Lukas, německý redaktor, příliš dlouho nezapírali. Časně ráno vyjeli společně s Aš. Měli prý získat přesné informace o poměrech v Karlových varech, protože za, koluje zpráva, za, za hranicí koluje zpráva, že veřejné úřady ve městě prý převzala Sudeten Deutsche Partei. Ve věznici se přesvědčili, že toto, tato zpráva byla opravdu milná. Než v Praze dozněli 22. září 1938 popolední bouřlivé demonstrace, došlo o půl třetí odpoledne schému uklidňující hlášení. Velitel třetího praporu 18. pěšího pluku a místní posádkový velitel Major Blecha hlásil, že ve městě je již klid a že SOS drží čáru Kinsberg, Mühlbach, Lipstein, Hazlo. Ažský výběžek byl prozatím beznadějně ztracen a s ním i část jeho obránců. Ano, poměry v bezprostřední blízkosti hranice byly ještě daleko horší než v nebezpečí obklíčení Po nočním ústupu na Chebsku se dostala do kritické situace především skupina, která dosud bránila kraslice a jejich předpolí. Okryl, odkrylo se celé její křídlo a mimo to nacisté mohli nyní snadno vniknout i do jejího týlu a přerušit jí poslední ústupovou cestu na fal. Rozkaz, či spíše souhlas s odchodem jednotek a úřadu z Kraslic sdělilo ministerstvo vnitra pozdě v noci z 21. na 22. září. S tichlou ulicí se stahovala do města skupina obránců Silverbachu, připochodovala i další družstva, některá již v bojovém dotyku s pronikajícími povstalci. V jednu hodinu ráno byl například zjištěn postup asi 20 postalců Šváderbachem. Když byli strážemi vyzváni k zastavění, odpověděli palbou, a pak se rozpoutala v celém okolí prudká přestřelka. Nakonec se útočníci rozprchli na severovýchod od silnice. V okraji města si nacisté ještě netroufali. Ale i tak v pět hodin ráno celá československá skupina opouštěla kraslice. Jednotka musela být neustále ve střehu, protože je henlejnovci v úzkém údolí mezi lesy mohli kdekoliv napadnout. Průzkumná hlídka již v noci zjistila nepřítele poblíž křižovatky silnice Stratí u Jindřichovic a v hlubokém týlu vlastní obrany. Když duštva SOS v noci opouštěla kraslice, jako na povel se za jejich zády rozvrnovaly z oken všech domů nacistické prapory a vlajky s iniciálemi SDP. Z domovních dveří i hned vybíhali ordner. Obyvatelstvo doufalo, že Češi odešli natrvalo a ordneři sudeto německé strany převzali zajištění veřejného klidu a pořádku, psal ve svém pozdějším podání klasický řezník a uzenář Robert Reed. Četa SOS, které velel inspektor finanční stráže František Hovorka, došla kránu do Anenského údolí. Na nepřítele zatím nikdy nenarazila a velitele čety napadlo, že právě svahy údolí jsou přímo ideálním obraným postavením. Jestliže příslušníky SOS ohrožovalo nebezpečí jediné ústupové cesty, pak stejné nebezpečí číhá i na jejich pronásledovatele. Ti svou šanci nevyužili. A příslušníci SOS ji nesměli propa. A tak se celá klasická četa v klidu zakopávala v nejvýhodnějším postavení, aby čelila útoku který nemohl vést jinudy. Dopoledne byla jejich situace jasnější. Motospojka Martinouřada přivezl dobré zprávy. Do Jindřichovic se vrátil zbytek oddílu, který původně ustoupil až do Falknova a k jejich postavení se ještě blížila silná vojenská posila. Na obou stranách silnice v Anenském údolí vyrostla slušně vybudovaná obraná postavení. Strážmistr Hinek s dalším příslušníkem stráže postávali jako hlídka u cesty. Zbytek čety se kryl v okolí. Dozorce finanční stráže Karel Krumholz měl před hlavní své šestadvacítky celou silnici jako nadlaň. Kolem v okopech leželi další příslušníci družstva. Kurfist, Vokoun, Rozlílek, Raška, Pok, Moravec, Hon a další. Krátce poledni? zasechli motor automobilu. Celé postavení stychlo. Když se vůž konečně objevil na silnici, sledovali jej nejméně dvě desítky hlavní. Nesílet! To volal Hinek. Zřejmě poznal řidiče. Ve voze skutečně seděli Sepp Ginso z Kraslis a malířský mistr Pecher ze Zelené hory. Antifašisti, kteří stačili prozradit, že jen tak tak unikli rozvážněným Henleinovcům. <kly> Dejte pozor, varovali příslušníky SOS. V Klasicích se na náměstí připravuje k výpadu silná skupina ornerů. Nemusí to dlouho trvat a luk motorů několika dalších automobilů přerušil rozhovor. Samozřejmě netušili, že nacisté obdrželi rozkaz k této akci prostřednictvím předáka NSDAP z Klingentálu přímo z hlavního stanu Freikorpsu, z Bayreuthu kde nutně potřebovali nejčerstvější zprávy. Netrvalo dlouho a anenským údolím zahrčel motocykl s přívěsem a po něm tři osobní auta blížící se k zátarsené silnici. Stůj! Tady stráž obrany státu! zvolal Hinek, když vyskočil z příkopu, ale stejně rychle v něm zmizel. Z prvního automobilu totiž i hned padla rána, a kůlka hvízdla strážmistovi těsně kolem hlavy. Vozidla zastavila tak prudce, že se dvě do sebe zaklínila. Jejich osádky několikrát vystřelili do místa, kde hlídka zmizela. Henleinovci s páskami s hákovým křížem na rukávech si zřejmě byli jistí snadným vítězstvím, ale tu najednou na strání zaštěkal kulomet a silnici přetěla dlouhá krumholcová dávka. Vypálil po povstalcích celý zásob. Na silnici zůstali první zranění. Prudká palba ze všech stran Henleinovce zcela zmátla. Potom vyšlehly u automobilů mohutné výbuchy dlučních granátů. Na podobné přivítání povstalci určitě nebyli připraveni. Mezi auty, kdo si volal německy o pomoc. Franz Künel nehybně ležel u dvířek své Pragy Alfy. Byl mrtev továrníka Arnošta Dörflera ze Silverbachu zůstalo stát děravé jako Rešeto a ani Bémova motorka nevypadala lépe. Enstovi Dörflerovi stříkala z pravé ruky krev a jeho spolujezdec, obchodník Anton Müller, byl zraněn do ruky, do nohy a do hlavy. Kraslický školní Rena Zoubek v fanické hrůze upadl do příkopu. Mezi útočníky ovšem nesměl chybět Führer klasických kraslických headlinovců, majitel tiskárny Sander. Ve hodiny odpoledne se ho ozval hukot dalších motorů, tentokrát z druhé strany. Palba skrytých povstalců opět oživila. Věřili, že snad přijíždí očekávané sureto německé posily, ale krutě se zmíly. Na silnici od Jindřichovic se objevilo první obrněné auto a z nákladních aut seskakovali pěšáci. Pancéřák srazil motorku, pak se opřel do prvního auta a jeho karosérie bezmocně zapraskala pod úderem pancíře. Dlouhé dávky obou kulometů obrněného vozu definitivně rozhodly boj. Bez jakéhokoliv povelu se zdvihlo několik povstalců v úkrytech a odhodilo zbraně. Se zdviženýma rukama vyšli na silnici. Kluci, podívejte. Ti hajzlové měli naše pušky a sumky. Ty určitě ukradli kolegům ve Šváderbachu, volal který si z příslušníků SOS a jeden z četníků klasické stanice povstalce skutečně usvědčil. Měl zapsaná čísla zbraní svých kamarádů, kteří zmizeli před několika dny ze Šváderbachu. Nad Kraslicemi bylo vyhlášeno již několik dní stané právo. Sedmnáct henlajnovců z kraslic se postavilo proti státní moci se zbraní v ruce. A ke všemu ještě ukrade. Závěr mohl být jediný. Ruce, zdvížené nad hlavou Henleinovců, však SOS přece jen odzbrojili. Ale i tak dopadla srážka v Anenském údolí pro povstalce sudetoněmeckého Freikorpsu Neblaze. Šelota Klinolová byla v této chvíli již vdovou, aniž by o tom věděla. Další příslušník Freikorpsu Zemřel na místě přes celky. Vojenské auto odvezlo do nemocnice šest většinou těžce zraněných postalců a devět jich putovalo rovnou do věznice ve Falknově. Pro Freikorps to byla opravdu sputná bilance. A přitom ani jediný příslušník družstev SOS a voják nebyl ani škrábnutý. Ale boj o kraslice teprve začíná. Noční útok. Desátý pohotovostní oddíl poručíka Kitzbergera, který odpoledne zasáhl do závěru bojů o anenské údolí, byl jen předvojem početné vojenské asistenční jednotky. Hlavní posilu tvořila pěší rota instrukčního praporu s několika tanky. Morálně i fyzicky vyčerpaní příslušníci SOS je uvítali s otevřenou náručí a pak společně zahájili útak proti samotnému městu. V čele s několika tanky a obrněným automobilem se vydali odpoledne na další postup. Hlídky střežící oba svahy údolí znemožňovaly jakékoliv neočekávané překvapení. To je čekalo teprve v hlavní klasické ulici, lemované továrními objekt. Mohutné betonové bloky a těžké železné konstrukce jim měly zabránit v proniknutí do města. Barikáda po několika nájezdech tanků povolila a do průchodu vnikla pěchota. Příslušníci SOS, kteří zde byli doma, bezpečně vedli pěší družstva městem. Jen ojedinile padlo několik ran. Každý odpor však palba pěchoty v zárodku zlikvidovala. Přesto ještě do pozdních nočních hodin dávali headlinovci ve městě o sobě vědět. Naposled před půlnocí, kdy se z domu řezníka Roberta řídla na Langdingáse číslo 427 ozvala jejich palba. Několik ran tankového kanónu a dávky obou kulometů do oken Riedlova řeznictví i sousedních budov rychle zlikvidovali i tento odpor. Robert Riedl později vyčíslil škody, které utrpěl na šest tisíc říjských marek. A ta ironie protektorátní úřady po obsazení pohraničí mu tuto částku skutečně museli uhradit. Bez vlastních ztrát se boj o kraslice přece jenom neobešel. Strážmista Jiří Hováňů velitele jednoho z důstev SOS, večer zdravotnický automobil odvážel do Falknovské nemocnice s průstřelem plic. Vojín Jan Dvořák od instrukčního praporu měl zástřel levého BRC a zraněn byl ještě další. Zbytek Freikorpsu rychle opustil město a měl štěstí, že soumrak jim tento útěk usnadnil, protože pozdě do noci křižovali krasnické ulice tanky a rozhodně potlačili i sebe menší odpor. Před půlnocí dozněla poslední přestřelka. To povstalci ostřelovali československé polní stráže, které se rozložily na okraji města. Na náměstí kolem pušek postavených v kozli se horlivě rokovalo. Uvidíte, teď, když stará vláda podala demisi a máme novou vládu v čele s generálem Syrovým, teď se do toho opravdu půjde, tvrdili vojáci. Hoši, hoši, jen abyste měli pravdu, uvažoval nahlas postarší a unavený financ, převlékající si svou propocenou ušpiněnou koši. Boji o předpolí. Po opětovném obsazení Chebu se několik jednotek SOS chráněných vojenskými pohotovostními oddíly vysunulo do ažského výběžku. Nejdříve se podařilo proniknout k Mílbachu. Uprostřed obce se příslušníci SOS střetli v krátkém, prudkém boji s německým četnictvem a SSáky, jejich prapory Totenkopf obsadili v noci z 21. na 22. září okolí Chebu. Před přesilou musela nakonec slabá československá skupina ustoupit na okraj lesů k Líbeneku, ale hlavní úkol, uložený chebským velitelem, zajistila přehradit silnici Mühlbach aby tak bránila dalšímu pronikání nacistických jednotek z Bavorska. Druhá skupina postupovala ve středu úseku. Jejím cílem bylo znovu obsazení Lipštejna. Ze Sorokhofu, dvora ležícího západně od silnice, byla však napadena prudkou kulometnou palbou, jakmile se přiblížila na dostřel. Příslušníci SOS se večer 22. září zakopali a ráno se pokusili o nový útok na dvůr, ale Freikorps, posílený SSáky, zde měl vybudované dobré pozice. Celý den trvala přestřelka a teprve příjezd tří československých lehkých tanků vyřešil obtížnou situaci. Zúčastnil jsem se v velké bojové akce pod osobním velením majora Helvína, velitele praporu SOS Falknov. Za války byl nacisty popraven, dodává autor A toto vzpomíná Bohumil Hájek, jeden z příslušníků útočící jednotky SOS na znovudobití návrší a dvora obsazeného Němci u Lipštejna za Chebe. Tato akce se prováděla za účastí tří tanků a jednoho obrněného auta, dvou čet vojáků a jedné čety SOS. Jak návrší, tak dvůr byly obsazeny, jak bylo později zjištěno, Němci ve vojenských uniformách, kteří byli vyzbrojeni jak puškami, tak i kulomety a byli zastříleni na silnici, po které jsme měli postup. Nejprve nastoupili tanky a za nimi teprve my. Po krátkém postupu jsme se dostali do soustředěné palby, která byla řízena z návrší a ze dvora. Tanky se pustily se střelbou přímo do dvora, který ostřelovali. A my jsme zase ostřelovali návrší a postupovali, krýcí se v příkop, krýce se v příkopě, tále. Po určité době palba na návrší umlkla, ale ze dvora spíše zmohutněla a bylo nutné zde zajistit situaci. Po výzvě majora Helvína Přihlásil jsem se ještě se strážmistem Hrubírem dobrovolně k tomuto úkolu. Mezitím však tanková četa pronikla do bezprostřední blízkosti dvora. Protipancéřové i třištivé granáty rozdrtily poslední odpor a to ještě osádky nevěděli, že bojují nejen s postalci, ale i s SS-áky. Lidka příslušníků SOS, která jsem bezprostředně po obrněncích proniká nalezla jen opuštěný oběrný bod Henleinovců. Ve sklepě zůstalo několik místních obyvatel, kteří nemohli nic prozradit. Boje se totiž nezúčastnil. Na další postup k Lipšteynu však nebylo prozatím pomyšlení. Sorghov byl ostatně daleko výhodnějším obraným postavením než samotná vesnice v blízkosti hranic, vystavená neustále nebezpečí, neustálému nebezpečí přepadu. Na severu ústí výběžku se podařilo vyhnat povstalce z Vilštejna. A 22. září v noci se vrátila posádka do Šenbachu, který musela předcházející noci opustit. Skupiny stráže obrany státu se dokázaly udržet na těchto předsunutých postaveních až do 26. září. Když se však podle mobilizačního plánu část vojenských jednotek, zejména tanky, stáhla mnoho kilometrů do vnitrozemí, na linii hlavního obraného postavení, nedokázala SOS zadržet stupňující se nápor nacistů. 26. se střed sestavy začal stahovat k Františkovým lázním. V prudké palbě lehkých kulometů od židovského hřbitova se zhroutilo několik útoků povstalců, kteří se marně snažili proniknout dále kebo. O úpornosti boje o Františkovi lázně svědčí ostatně i dokument nacistů. Zpráva odeslaná prostřednictvím služby Sicherheitsdienstu v Greenewaldu 29. září 1938 v 8 hodin 30 minut ráno se žádostí, aby byla i hned předána říšskému vedoucímu SS a šéfu policie Himmlerovi. Velitel oddílu SS Totenkop hlásí. V noci na 29. září 1938 pronikly naše výzvědné oddíly do vzdálenosti asi 1500 metrů od Františkových láz. Tam se dostali do těžké palby nepřátelských pušek a kulometů a stáhli se zpět. Bylo zjištěno, že západní okraj Františkových lázní je protivníkem silně opevněn. Proto raději vyrovnáváme frontu. Jinak uběhla noc klidně. Podle rozkazu vyšleme za denního světla pátrače. Stálá palba nepřítele. Podepsán SS-Gruppenführer Eike. V Milbachu padl strážník Petráš, přidělený družstvu v posledních dnech jako poslední. 28. září Henleinovci smrtelně zranili dozorce finanční stráže Rudolfa Jasioka. V přeselce u Františkových lázní byl těžce raněn strážník Jaromir Ambroš, který v bezvědomí zraněn do úst, zůstal ležet před postavením družstva. S nasazením vlastního života jej vynesl z palby jeho kamarád Antonín Mráček a krytou úžlabinou ho odtáhl do bezpečí, odkud se zraněný nákladním autem dostal do Chebské nemocnice. Než 30. září ustoupilo řídké zajištění na Chebské předměstí, utrpělo ještě několik příslušníků SOS zranění. Jedním z nich byl i Karel Štys, příslušník družstva SOS ze starého Albenroid. Ten den, co jsem byl zraněn, šli naši čtyři kolegové do vesnici a čtyři jsme hlídali na bojovém stanovišti. Nacisté, kteří nikdy ve dne na nás neúčerčili, nás tentokrát obešli a přepadli. Ležel jsem u kulometu a opětoval jsem palmu, ale byl jsem přitom zraněn. Měl jsem prostřelené břicho, přeraženou levou ruku a prostřelený obličej. Kluci vyběhli od oběda a dostali se na okraj vesnice. Měli sebou vždycky ruční granáty. Házeli je v běhu před sebe a povstalci se dali na útěk. Bylo jich kolem 20 až 30. Ve tři hodiny odpoledne jsem již ležel v nemocnici. Ani na Kraslicku se původní postavení nepodařilo zcela obnovit. Až do konce září zůstali v moci povstalců obce Zilverbach, Schwaderbach, Tisová, Marhausen, Zelená hora, Schönert, a Nováve. 120 četníků, 20 vojáků, 57 příslušníků SOS a tři tanky pohotovostního oddílu nedokázalo již překonat odpor několika set ozbrojených henlejenovců. Když v posledních zářivých dnech zesílil i v krasnickém úseku tlak povstalců, okresní hejtman opět bombardoval Prahu poplašnými zprávami. Krasnice jsou prý ze čtyř pětin obklopeny povstalci. Ze šesti silnic vedoucích do města zůstala jen poslední volná a hrozí nebezpečí, že několik kmenů, které by přes ní byly skáceny, znemožní úplně ústup. Na okresní úřad prý nikdo z klasických nechodí, neúřaduje se a jakákoliv pravomoc československých úřadů mimo město je prý pouze iluzorní. Kdyby nacisté zaútočili většími silami, byla by prý obrana kraslic nemožná. Konečně 28. září večer zemský úřad po dohodě s velitelstvím prvního sboru souhlasil, aby se v případě zhoršení situace na Kraslicku československé úřady opustili město a odjeli do Jindřichova. Panu Hejtmanovi spadl kámen ze srdce. Tuto carte blanš mohl přece kdykoliv využít. Jen netušil že ne povstalci, ale rozkaz zemského úřadu skončí jeho pobyt v Krasnicích dříve, než očekával. Celá oblast totiž patřila do prvního pásma vyklizovaného území. V noci 30. září na 1. října 1938 Krasnická skupina opustila město a po druhé ustupovala k Falknou. Sudete německý Freikorps již ji tentokrát následoval v úctivé vzdálenosti. Nechtěl riskovat další ztráty. I ty, které již utrpěl, značně převyšovali počet padlých a zraněných československých obrán. Povstalci ze skalního města. Trať z nadmetují nad Metový do Adršpachu se klikatí sevřena zelenými stěnami lesa. Strojvůdce vlaků číslo 5246 nespustil ruku z páky píšťaly. Ostrý hvist se co chvíli odrážel od skal do údolí metuje. Na zastávce v Bučnici nečekala živá duše. Železničář znal každý zákrut i přejezd z paměti. Před Adršpařským náměst nádražím měl volno. Souprava zpomalovala, a ve skří, se skřípěním vyjížděla do stanice. Perón byl pustý. Výletníci se od počátku září 1938 z městu vyhýbali a taky zjel skoro s prázdnou lokálkou. Nevšak ježí přednosta. Strojvedoucí nestačila ani domyslet. Z dopravní kanceláře se řídilo ke stroji několik chlapů s puškami a s páskami s hákným krajcem. Orneři! Napadlo dvojici na stroji píštěla zavila na poplach a ozvěna skal odpověděla. Jednou, dvakrát, třikrát. Stroj vedoucí Pára zasičela a kola lokomotivy se prosmekla po koleji. Od nádražní budovy padla první rána. Další výstřely bezmocně pronásledovaly vzdalující se koncové trče zadního vagónu. <kly> a držpařskou stanicí tak projel 22. září dopoledne poslední československý vlak. Řízenec Josef Bucek se od dopoledních hodin musel smířit s přítomností o který ho jako stín doprovázel po stanici. Kdykoliv sáhl v dopravě na telefonní sluchátko, zvedl jeho stín významně hlaveň pušky a přednost přednosta dopadl ještě hůře. Trčel v nepříjemném mrazivém sklepě hotelu Felzen. Po úniku vlaku však hra ztratila pro povstalce význam. Strojvedoucí vzbouří celou trať až do Trutnova. Do Trutnova. Brumlal si Orner, který velel skupině povstalců na nádraží. Nedostali se snad naši zatím až do Trutnova? Byla to však příliš lákavá vidina, než aby jí mohl uvěřit. Od rána zatím vše vycházelo. S úsvitem přešly hranice, k četám Freikorpsu, kterým velili bývali českoslovenští záložní důstojníci německého původu, učitelé Šolce a Wermberger, se houfně přidávali zdoňovští a libenští henlajnovci. Pohraničními obcemi se jako blesk rozletěla zpráva, že hlavní síly Freikorpsu přijdou společně s jednotkami německé armády nejpozději do večera. Zdoňovští postálci. <kým> Tatíci ze Zdoňova, ti opatrní, udření sedláci, otrávení nepoznaným jedenem nacizmu, se pustili s chutí do díla. Osm hodin ráno začali rozebírat protitankové překážky. Franz Trömner vesele práskal byčem a pobízel pár hnědáků vlekoucích silný kmen. Z oken průčeli celnice, Vyhlížel zprávce Václav Rak. Sledoval Němce u barikády. Břeven rychle ubýval. Sejmul svědlice sluchátko. Zaplat mu, Vše je ještě v pořádku. Dolehal k němu slabý šum. Telefon nepřerušil. Dejte mi okresní úřad sečnu. Okresní úřad Broumov. Přejete si? Zaznělo jako z velké dávky. Je eh, dálky. Prosím pana okresního hejtmana. Zde celní zpráva Rak. 22. září ráno byl přepaden celní úřad Libná, soudní okres Teplice nad Metují. Tři celníci byli odozbrojeni, jeden zajat a dvěma se podařilo dostat se k družstvům SOS do Zdoňova. Na pomoc bylo odesláno 30 příslušníků SOS a vojáků. Pronikli až na celní úřad do Zdoňov, kde jsou obklíčeni v současné době. Proti ním stojí asi 150 bouřenců. Žádají, aby se obránci vzdali a zaručují jim průchod se zbraní. Velitel SOS diriguje na místo asistenční rotu. Toto bylo hlášení zprávce policejního úřadu Broumov, doktora Sušického z 22. září 1938 ve 14 hodin, 5 minut v ministerstvu vnitra. První zprávu o nepokojích pola ráno do Broumova zprávce RAK volal okresnímu hejtmanovi, že obyvatelstvo připravuje povstání a upozornil, že se v obci objevilo několik ozbrojených mužů, kteří mají pušky a rychlopané pelné pistole Bergman pašované z Německa. To bylo ráno. Velitelství teplické roty SOS mělo k dispozici asi 150 mužů s několika lehkými kulomety, jenže kromě nepočetné zálohy v Teplicích většina příslušníků SOS sloužila na mnoha kilometrové hranici. Naštěstí z Broumova již ráno odeslali rotě na pomoc asistentní četu podporučíka Karlovské. Okresní hejtman Rubrič za každou cenu chtěl zabránit krve prolití a volil proto obvyklý postup likvidace Henleinovských incidentů. Dopoledne drnčel v kanceláři doktora Köhlera telefon. Doktor Sušický, ozvalo se ve sluchátku v kanceláři broumovského headlinerského předáka. Ve Zdoňově se střílí, pane doktore, informoval broumovského okresního vůdce sudetoněmecké strany, sudeto -německé strany policejní zprávy. Köhler se zprvu snažil odmítnout účast na intervenci. Může prý zasahovat jen v Broumově, když to Zdoňov a Teplice nadnetují, nepatří do jeho rajónu. Ale pak si to rozmyslel. Pane doktore, Mám-li zakročit, prosím o přesné údaje, co se tam děje. Je tam silná břeselka. Za chvíli vás zavolám. Dostal chladnou odpověď. Bromovské vedení SDP zůstalo v kritickém okamžiku bez spojení. <coughs> Část vůdců SDP odešla za hranice a vstoupila do Freikorpsu. Část už. Spojky řetězem stráží na hranicích dosud neprošly. Co když opravdu německá armáda dnes překročí hranice? Co když si zničím kariéru? Uvažoval netrpě doktor Köhler, čekající u telefonu přístupu. Asi za deset minut se dozvěděl podrobnosti. Jeho dojmy z první cesty mezi povstalce můžeme najít ve spisku nazvaného Kronika 30 dnů. Jeho rukopis byl v roce 1945 zabaven broumovským nacistům. Věli jsme s mlinářem Alinem do Zdoňova. Vesnice se podobala válečnému táboru. Na silnici stály ozbrojené hlídky. Z domů vláli prapory s hákovým křížem. Každý, kdo chtěl vejít do vesnice, musel se legitimovat. Zdoňovští sedláci nevpouštěli do obce bez prohlídky žádné vozidlo. Chtěl jsem, aby mě zavedli k některému z místních vůdců. Konečně jsem se setkal s úředníkem Soukmenovcem Šmitem. Upozornil jsem ho na následky jejich akce. Nad okresem je vyhlášeno stané právo. Hejtman Rublič chce však zabránit krveprolití. Budou-li odevzdány zbraně, nikomu se nic nestane. Schmidt okamžitě protestoval. Co o zbraně? Ty krásné pušky nevydáme. Zbraně, které jsme s nasazením života přenášeli přes hranice, na které je každý z mých mužů hrdý? Ne! Za žádných okolností! Pane doktore, podívejte se nahoru na Rauersberg, kde se ti psi vystavili kulometné hnízdo. Celou ves mohou odtud kropit kulometem. A to si my máme nechat líbit? My, Němci? Ne, zbraně nevydáme a hotovo, prohlásil rezolutně Schmidt. Tato rozmluva je pravděpodobně v kronice reproduktována celkem věrně. Ozbrojení povstalci širokým kruhem obstoupili část čety podpolčíka Karlovského, rozmístěné kolem celnice. Doktor Köhler šel promluvit do budovy s důstojníkem. Podívejme se zatím na postavení příslušníků SOS na Rauerově kopci. Obránci z Rauersbergu. V nějakých okopech, vyhloubených před několika dny na srázu pod vrškem, zalehlo několik finančníků. Jejich karabiny mířily dolů na vesnici, stejně jako hlaven kulometu, vedle kterého ležela otevřená schránka se zásobníky plnými ostrého, ostrého střeliva. Z bojového stanoviště měli příslušníci SOS skutečně celou obec jako na dlaně. Uprostřed trojnice pozoroval čilé hemžení ve vesnici dalekohledem velitel družstva SOS, vrchní respicient František Hapala. Dne 22. září asi v poledních hodinách jsme pozorovali ze stanoviště u Rauerova kopce nad starou celnicí, jak se zdoňovští Němci vracejí ve skupinách polními cestami z Německa. Naše polní stráž z cíle 1 plus 9 s lehkým kulvetem byla umístěna na Rauerově kopci, odkud měla pod postřelem starou celnici a křižovatku silnic Libná, Friedland, Zdoňov. O čem povstalci s podporučíkem Karlovským jednali, jsme na polní stráži nevěděli. Teprve později k nám dorazila spojka s rozkazem velitele asistenční čety, abychom se stáhli s kulometem dolů k celnici, neboť jedině pak nám postalci zaručí bezpečný odchod. Tento rozkaz jsem nesplnil, protože daleko bychom velké přesile postalců okamžitě podlehli, když to z kopce jsme drželi Němce v šachu. Tolik z vyprávění Františka Hapaly. Karlovský se u celnice ocitl v nezávední nohodné situaci. Okamžitě po příjezdu do Zdoňova obklopili povstalci jeho pojáky. Sotva stačil vyslat jedno družstvo jako posilu na Rauerův v Kopec a pátrače s autem do Libne. O situaci tamní posádky družstva SOS neměl totiž vůbec nikdo nejmenší potuchy. Doktor Keller, headlinovec, se s podporučíkem setkal v kritickém okamžiku. V celnici bylo živo, popisuje tyto události kronika 30 dnů. Jeden ze sedláků, rozuměj povstalců SDP, byl ve služební místnosti celnice s velicím důstojníkem vojenské lídky. Důstojník vybídl povstalce složí zbraně. Jestliže tak neučiní, vyhrožoval, zaútočí na vesnici armáda. Netrvalo dlouho, a k prvnímu autu se k celnici vrátilo druhé, z pátrači. Mladičký citař byl pobledlý a vystrašený. Oči mě se zamy. když podporučíkovi hlásil neúspěch své akce. Libná je obsazena povstalci a jeden finančník při opouštění vesnice byl povstalci postřelen a zajat. stráty nemám žádné, ale povstalců je mnoho. Mnoho končil pod důstojník své hláše. Doktor Sušický v Broumově marně čekal odpověď ministerstva vnitra na dotaz, zda je možno uplatňovat stané právo do důsledku. V Praze vládl v těchto hodinách zmatek a chaos. Nakonec telegrafovali, aby se obránci ve Zdoňově nevzdávali a čekali do příchodu asistenčního odílu. Bránit se mají ale jen v případě útoku. Nacisté ve Zdoňově zatím také vyčkávali obklopili jen v užším kruhu celnici, obsazenou hrstkou vojáků, vžertovali přitom a smáli se. U veditelé čety se střídali místní předáci s různými ultimáty. Co chvíli se dívali k Libné a Friedlandu, zda se již neblíží jejich kamarádi z Freikorpsu, či dokonce jednotky Wehrmacht. Místo nich se však dočkali jen automobilu s novinář. Po silnici se míhaly ornerské spojky. Dozvěděli se od nich, že na celnici v Libné vraje prapor s hákovým křížem.